Howard Philip Lovecraft je jméno geniálního spisovatele, jenž se za svého života těšil pouze minimálnímu ohlasu a zemřel v chudobě. Přesto se v podstatě stal průkopníkem moderního temného hororu s mystickou či spíše okultní tematikou. Jeho jméno vás sice dost možná minulo, nicméně o kultu uctívající prastaré stělesnění zla Cthulhu jste dost možná slyšeli. Případně takový nekromonikon, smyšlený grimoár napsaný šíleným Abdulem Al-Hazardem, to dokonce dotáhl do mnoha dalších knih, povídek či filmů. Lovecraft inspiroval sice mnoho tvůrců a scénáristů, nicméně herními vývojáři byl krom pár výjimek celkem přehlížen, tedy až do posud. Studio Cyanide se totiž odhodlalo připravit hru přímo na motivy jeho děl a díky nim se teď společně můžeme podívat na jejich počin Call of Cthulhu. Edward Pierce je soukromý detektiv, který i přes své brilantní schopnosti pomalu, ale jistě míří do záhuby. Jakožto jeden z mále přeživších ztraceného batalionu první světové války se sice dostal domů, ale pronásledují ho temné noční můry, jenž se pokouší krotit soustavným vyprazňováním láví od whisky. Jeho kariéře to samozřejmě příliš nepomáhá a prošetření případů rodiny Hawkingsových je tak snad jedinou cestou, jak nepřijít od detektivní licenci. Steven Webster přišel při požáru o svou dceru i celou její rodinu. Policie to uzavřela jako nešťastnou náhodu a to truchlícímu otci rozhodně nestačí. Před svým skonem začala totiž malovat velmi podivné obrazy a mnozí spochybňovali její duševní zdraví. Příběh Call of Cthulhu je velmi spletitý a prozradit z něj jakékoliv detaily by mohlo značně ohrozit požitek z celého hraní. Neváhám ovšem prozradit, že na tajemném dříve velrybářském ostrově Darkwater toho uvidíte víc než dost. Doky, nevraživé místní, pochmurné stavení, psychiatrickou léčebnu, spoustu jeskyní a prostě snad vše, co je ke správnému hororu potřeba. Hlavní hrdina má také speciální schopnost rekonstrukce místa činu. Díky ní dokáže vidět věci, kterých by si mnozí nevšimli, ačkoliv hra může na první pohled působit jako celkem lineární chodička, nabízí toho víc. Edward při průchodu získává body zkušeností a vy sami si poté můžete vybrat, jestli je utratíte do vyšetřování, přemlouvání, síly a nebo například do všímavosti. Pokud ale onu všímavost nějak znatelně zanedbáte, určitých předmětů ve hře si ani nemůžete všimnout a uzavřete si tak některé dialogové možnosti. I can tell where young Simon was, but not his parents. Where were their bodies found? Roleplay přístup je ve hře tedy velmi příjemný, ale na přerozdělování bodů si budete muset čas od času vzpomenout sami. Hra vás k tomu sama moc nevybízí. Právě tento element ovšem činí hru výjimečnou a odlišnou od většiny Telltaleovek, kde autoři jistě také trochu inspirace hledali. He suffers no longer, if you would allow me such a platitude. Of course. Thank you for your kind words. Častých upozornění, tato odpověď ovlivní váš osud, si všimnete během hraní do sytosti. Abych ale řekl pravdu, skutečných dopadů jsem si v podstatě nevšiml a ačkoliv mám za sebou pouze jedno dohrání, dal bych ruku do ohně za to, že jediné skutečně důležité rozhodnutí učiníte tak asi půl minuty před finální cutscénou. Zpětně to ovšem hraní negativně neovlivňuje a zrovna u Call of Cthulhu se nebojím tvrdit, že cesta je důležitější nežli cíl. Prolínání s nových fází s temným vizemi a realitou bylo uděláno dokonale a při hraní za temných nocí budete skutečně pochybovat o tom, co je ještě realita a co už je pouhý sen. Hlavní příběh vám zabere něco kolem 9 až 10 hodin a je celkem problém se od něj otrhnout. Autoři totiž veškerá tajemství a překvapení dávkují mistrným způsobem a téměř každá ze 14 kapitol je předcházena nějakým tím cliffhangerem, který vás prostě nutí alespoň začátek té další kapitoly prohlédnout. Vyprávění bohužel ale není bez škobrtnutí. Čekají na vás přibližně 3 náročnější stealth mise, ve kterých se zaseknete na delší dobu a přinejmenším ta posledních z nich je skutečně otravná. Trvalo mi totiž přibližně 1 až 2 hodiny, než mi došlo, že davem polozombí rybářů se prostě neproplížím a začal jsem mezi nimi suverénně běhat. Call of Cthulhu je výjimečným titulem, který by neměl uniknout žádnému příznivci okultně laděných hororů. Jedná se o skutečnou postu Howarda Lovecraftovi a na indie poměry oplývá i poměrně slušným audiovizuálním provedením. Vytknout tak můžeme skutečně jen pár zákysových míst a poněkud diskutabilní dopady vašich rozhodnutí. Za předvedení tenké hrany mezi racionalitou a šílenstvím 8 z 10.
Whoa!